A oni to mají ještě na přívěsech různých. No, no, ještě ho má vysoko, víte, to dítě. Dřív, když se vozilo dítě, tak se vozilo na rámu, tady si ho měl mezi rukama, jo, to dítě. Na rámu byla sedačka, židlička, sedačka přichycená. A tam v tomto dítě sedělo. A ne, aby sedělo někde za tebou, ještě je tam přikurtovaný. No. Jo, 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 já jedu. Takže jako... On mě o to požádal, začátku jel on. Pak říkal, že už jako toho má plný kecky, tak on byl řidič začátečník, jo. A já jsem s tím potom teda jel a vzhledem k tomu, že jsem s tím jel za A poprvé a za B jako jsem se s tím tak nějak jako seznamoval, tak jsem nejel jak blázen, jel jsem těch, já nevím, kolem té stovky, viď? No a potom na té dálnici přeci jenom tam trošičku musíš jako jet, no.